Ahoj, tady je Rač a já vás srdečně zdravím a vítám vás u kartu zlatu na týden od 24. května. No, říkal jsem si, mohl bych ho natočit až v neděli, ale říkám si, kdo říká, že mi bude v neděli líp, než mi je dnes. Já jsem dostal k narozeninám tolik blahopřáníček, vlastně těsně před narozeninama. A 18. května mi přišla většina dárků, blahopřání. A říkám ještě, že to tak bylo, protože 19. jsem já ulehl do postele. A říkal jsem si, bože rádi, je ti 40 a začneš to tím, že ulehneš. No, ono, na druhou stranu, když se nad tím zamyslím, celý ten kartovzlet minulýho týdne o léčivé pasti na mě seděl jak prdel na nočník. A to opravdu tak, já už jsem se o tom rozepsal v dopise, který jsem rozeslal, protože mě to k tomu vlastně dovedlo. Protože mě k tomu vlastně celá ta situace dovedla. Vůbec jsem netušil, že se to otočí tímhle směrem. No prostě Rač se udělal výlet do Prahy a Amálku nechal doma. Po 11 letech se Amálka začala, jak to říct, ozývat. Do té doby byla jako sticha, vždycky všechno proběhlo v klidu. Doma se zavrtá do deky, no a teď si prostě přivolala policii, záchranku, 3 hasičské jednotky. No a jak jsem byl v té Praze, tak jsem se stal zase pro změnu svědkem, jako přepadení, takže mě běželi minulý týden jako ten jeden den. Ty věci jsou běžně, takže zatímco já jsem řešil v Praze s policií to přepadení, tak tady v Desný se pro změnu hasiči dostávali do mýho bytu oknem s pátým patře, jo. To si dokážete představit, ty scény s těma žebříkama, co nastalo z těch balkonů, já vůbec nevím, jak to mohli otevřít, no a nicméně nějak to otevřeli, dostali se dovnitř, našli Amálku v pelíšku, že Amálka stichla, jakmile všichni dorazili, že jo. No, tak to bývá. No a já jsem to dořešil s tou policií v Praze a pak jsem jel domů a po cestě jsem se musel vyspat, že jsem měl už takový mikrospánky a přijel jsem v 10 večer a najdu ceduly na dveřích, jako okamžitě se ozvěte domovníkovi. Tak nemůžu otevřít dveře, lomcuju s nima a do toho Amálka začala kňučet, štěkat. Já říkám, Kriste, pane, co se děje? No a když jsem vešel dovnitř, tak jsem viděl, že jsou dveře do ložnice otevřený, nějaký nábytek přešupaný v kuchyni, co jsem tam měl, jako aby Amálka nemohla jít dozadu, když nejsem doma. No tady měla roztahané věci, jako deky, ubrusy mi vytahala ze skříně, prostě chleby tady, jako, který obvykle si jich vůbec nevšimne, tak teď jich tady natahala z kuchyně, z linky, jako až jsem do pracovny. No. Ale jsem si nejdřív říkal, tyjo, co to tady vyváděla Amálko, ale vůbec mě nenapadlo, že někdo vevnitř byl, jako. Mi to vůbec nenapadlo, jen když jsem přijížděl k domu, tak jsem říkal, kde všichni jsou s těma autama, protože vyklidili prostor před domem, aby tam všichni mohli zaparkovat ty, co potřebujou, že jo. Takže ta léčivá past, v mém případě to oběželo souběžně takhle na obou stranách. Já když jsem byl v Praze, tak Amálka mi jako chodila na mysl, ale musím říct, že obvykle, jak všechno vím dopředu, jako jak mi to intuitivně přijde, tak teď jsem měl jistotu, že to vědět nemám, že se to prostě stát mělo. Asi se tady něco pročistilo v domě taky, je to zcela pravděpodobný. Taky se ukázalo, kdo na mě myslí dobrým, kdo ne. No a to je asi to gro toho celého, s tím, že já, jak jsem to psal v tom dopise, já jsem myslel, že už prostě půjdu jiným směrem, jakože hledám práci, ne, odpovídám na kde, jaký inzerát a teď si řeknu, teď já se bojím fakt jí nechat doma, jako jel jsem snížit ty zálohy na družstvo a už jsem jí bral sebou, říkám, já to nerisknu prostě, jako nemyslím, že by teď někdo zavolal tu policii, ale jako to nepohodlí vědět, že teď není doma v klidu. To je síla. No, takže vlastně mě to přivedlo k tomu, říkám, to, tak já asi budu muset se vrátit trošku k tomu vykládání ve smyslu, že tak, jak jsem myslel, odešel jsem z těch sítí a přestal jsem rozesílat ty dopisy, říkám, no budu muset
protože co mi jinýho zbyde teď? Jako co mi jiný... A do toho si onemocním. A už jsem se říkal, těším se na očkování, říkám, už se můžu zaregistrovat. No tak nemůžu, tak musím se vynemocnit. A to je léčivá past, co? Jaká byla léčivá past u vás? Jak to u vás probíhalo? Jak si říkám, mám trošku strach obracet karty. Mám trošku strach. Mimochodem mám šátek, protože mi vyráží takový ten studený smrtelný pot na čele. Mám tady kapuci, ty sluchátka, protože mě krásně jako hřejou, protože jinak mám takovou tu, že se dotknu telefonu a přejde do mě všechna ta zima z toho telefonu. Užívám skořici a zahřívám se a ještě to není úplně ideální. No, kdo to kdy zažil, tak ví asi každý, ne? Takže příští týden, co nás čeká, co nás nemine, už se k tomu radši dostaneš konečně, ne? Všem tady koukám na nějaký karty, už se bojím vzít teď Anděle Hvězdního Avalonu. Jako co by mi tak předpověděli, jestli ještě jednu léčivou past, tak to snad nechce ani vědět. Zamíchám si tu kafičku. Ježiš, to byl týden. Mě to docela dost vystresovalo mimochodem. Jako to zjištění, jo? Protože pak samozřejmě jako já jsem byl unavený po celý tý dlouhý cestě a ještě v 11 večer tady se dorazila policie a mezi tím jsem volala rodičům, kdyby volala policie, že už jsem doma v pořádku. Já viděl ty scénáře, jak se rozjíždějí. No a vlastně se to takhle rozjelo i proto, že já jsem vlastně zakončil podnikání, změnil jsem telefonní číslo, nechal jsem si číslo jenom pro rodinu, jo. No a teď ho nikdo neměl, že jo? Takže mě se nikdo nemohl dovolat, protože mě tady nikdo nezná. 4 roky na poznání, rád, že strašně málo totiž. Protože mě tady nikdo nezná, tak vlastně nikdo nevěděl, komu by mohl někdo jako napsat. No, to se najednou vidělo. Já když jsem v Praze, tam si se mám o tom zpovídat, když jsem v Praze popisoval toho, jak to říct, toho zločince, toho zloděje, tak jsem si připadal hrozně, jako ve smyslu říkám, no to teda jako viděl jsi ho, prošel kolem tebe zpátky a teď tady jako nejsi schopný ze sebe vysoukat popis jako toho pachatele. No a nicméně jsem ten popis nakonec dal a říkal jsem si, no nakolik byl Hercule Poirot tvůj vzor, tak si z něj moc teda jako nepobral. Ale když jsem slyšel, jak popisovali mě policii tady, tak jsem úplně v klidu. To jsem Hercule Poirot. A to mě znají 4 roky spotkávání ve vchodu. Jo, takže... Podle toho popisu totiž bych se nepoznal ani já. Rozhodně bych se teď nenašel podle toho jejich popisu. Nechci vědět, kolik jsem zaměstnal lidí, no strašně moc. Nebo já, Amálka, no my dva spolu, že? Já jsem to napsal tak, jakože za to může Amálka, ale mohl jsem být trošku trpělivější. I když já říkám, co víc můžu udělat, rozloučím se s ní, než odjedu, vyvenčím ji. No. Asi jsme byli teď dlouho spolu v té dlouhý karanténě nebo lockdownu. No jo, tak mi zase karty doběhly. Tak se pojďme podívat, jak nás doběhnou tento týden. Ježišmarja, tak který já vezmu? Jak nahoře, tak dole mi chodí. To taky. Jo, připravoval jsem si siderický kompas, natočil jsem úvod, roztočil jsem 3-4 videa k tomu. No, teď koukám a úvod nikde, už jsem ho asi smazal. Jak pořád něco mažu, vždycky nějaký malý výklad udělám, tak jsem to asi s tím nějak hodil do koše, nevím. No, tak. Andělská křídla. Princip nahoře vůně, princip dole chuť, vášeň jako syntéza, andělská křídla jako výsledek, tak to je dobrý. Já si nepamatuju, že by tahle karta kdy padla z tohohle balíčku. Takže to vypadá jako na krásnou jako energii, ne? Pojďme si říct, že to bude krásná energie. Vůně, chuť.
No, nemůžu říct, že bych teď něco cítil, ale řekněme toho, co to je, že nám ten život sešle nějakou vůni, jo, protože to je princip nahoře. Chce, abychom si všímali víc vůní. Protože princip dole je chuť. Jako my jsme zvyklí asi si něco vychutnat. Vychutnat si kávu, jako něco sníst. Ale možná máme tolik času věnovat vůni, jako tomu procesu konzumace mi chodí. Jakože ještě než se tady radžiš napije, no tak cítím vůni kávy, cítím, no. Než se radžiš napije, tak musí přivonit. A něco v tom duchu, to je asi nějaký jako jednoduchý věci. Vášeň, to ve mně může probudit nějakou vášeň, protože nejenom káva má vůni. Všechno má nějakou vůni. Knihy mají vůni. Mimochodem nevím, kdo to byl. Nevím, kdo. Nebo takhle, vím, kdo to byl, ale nemám na něj kontakt. Chci abych poděkovat za teda vůni, co mi dorazila. Dorazila mi od Evičky. Od Evičky. No, od Evičky mi prostě dorazila vůně od Prady. To teda jsem ještě takovou značku snad neměl v životě. Já tady mám nějaký Oriflamy od mámy. Tak já budu nosit Pradu teď. Víte, kdo nosí Pradu, že jo? Já na ní teď koukám. Od Evičky V. Mně se trošku, musím říct, ty věci teď ne, jakoby stížily, to nechci říct, že stížily, ale tím, že jsem zakončil to podnikání, jak jsem zakončil, tím, že jsem vystoupil ze všech těch povinností a vystoupil jsem z té rozesílky, tak vlastně já jsem skutečně jako všechno smazal. Až mi zůstal jenom soubor s těmi e-maily, kdy jsem si říkal, no třeba je někdy využiju. Třeba někdy, netušil jsem, že tak brzy. No ale teď, když mi někdo píše a nenapíše svoje celé jméno, příjmení a nepřipomene se, tak jako nemám šanci něco zjistit, jo? O čem jsme psali, k čemu jsme se dobrali. Takže já jsem kupuju dostal dárek a úplně po dvou dnech jsem zjistil, že je vlastně úplně od někoho jiného, než jsem si původně myslel, že byl, jo? Protože se mi ty jména, že to znáte, to ty jména, takový ty jména jako Hanna, Marie, Eva, to Jana, jo, to jsou jména, které se opakují v nesčetných variantách a dokonce i v kombinaci s tím příjmením, jo. Že jsem říkal, tak se podívám, kdo to teda je, no když na mě vyskočilo asi 120 žen stejného jména, jak jsem to vzdal, jako jo. Takže to je teď taková jako, ne, nepříjemnost, prostě teď je to nový začátek, takže když mi budete psát, tak mě vždycky napište prostě, ne Jana, ale Jana Šilhánová z Chotěbus třeba, jo, ať prostě se mi to nějak začne trošičku skládat, přičemž tak, no, teď budu možná rozesílat ty dopisy, nevím, nebo budu je rozesílat, ale nevím jak často, prostě asi až mi něco popadne, jak něco napíšu, říkala jsem si, nechci nic hrotit, nechci nic teď jakoby vytvářet. Přišlo mi skrz tu léčivou past vlastně, že možná si udělám rekvalifikaci na maséra. Že to nějak prokombinuju ještě s těma kartama. Uvidím. Vrať se k výkladu rádi, jsi nějaký upovídaný. Andělský křídla. No, jak se vám můžou vrátit andělský křídla? No, tady to můžete vidět na Rádžovi. Když sundáte ty zátěže, že jo? Když sundáte tu minulost. No nevím. Andělská křídla. Pravda je, že u těch andělských křídel mi teď posledních, nevím, před týdnem, jo, jsem si dělal meditaci, že mám andělský křídla, že se s nima jako chráním. Že díky tomu, že mám andělský křídla, a představoval jsem si je v různých barvách a v různých tvarech a říkal jsem si, a jeden moment to bylo, že vlastně tím, že je mám, se mnohem líp
dostanu z hrubých jako energií a rychleji se z nich oklepu, protože jestli jsem na něco byl vždycky citlivý, tak to, že mě o něco, že jsem někam vstoupil a byť jsem měl nějaký jako byť jsem nepředpokládal, že by nějak moje energie byly slabý, tak vždycky došlo jakoby k velkému úbytku jako energie, že si asi podceňuju sílu jako některých jako procesů, které jsou propojené jako sudičky. Jo, když jsme mluvili tady o sudičkách, když je propojené vědomí, když se propojí aury, když je tam věkový rozdíl, když tam hrajou roli nevědomí vzorce, když tam hraje roli nějaká nemoc, když v tom hraje roli co, tak prostě pak ten organismus jako kdyby přichází z různých směrů o tu energii. A andělský křídla. A ne, že by tomu zabránili doslova, ale vlastně jakoby tím, že člověk měl takový vlastně měchy de facto, který pak doplnili rychleji tu energii, že jsem nebyl jako vyštěvený, nebyl jako unavený. No. Tak. Tak, zlatý kartopád třeba teď. Ať se někam dostaneme. No, co jste tady? Něco tady mě vyskočilo, několik karet, tři karty. Tak uvidíme. První karta. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Druhá. V této záležitosti hrají velkou roli iluze, buď si je tvoříš ty, nebo věci, které se kolem tebe vyskytují, se nezákladají na pravdě. Lež, dávej si pozor na podvody, pozor na někoho v tvé blízkosti, vodí tě za nos. Proč ale vodíš za nos sám sebe? Nevidíš, že je všechno jinak? A třetí. Dopis na cestě, setkání s milovanou osobou. Tak, jsou to tři karty pro ten nadcházející týden. Tři a u nich mi chodí, nelze si z nich jako jednu vybrat. Jo, přichází to jako balíček. Takže dobrá zpráva je, že tady jsou přátelé, že je tady harmonie. Konec konců je to energie andělských křídel, aspoň mi to tak přijde. Dopis na cestě, to je taky milá zpráva. Setkání s milovanou osobou, to se vždycky hodí. Ale pozor, je tady někdo v tvý blízkosti, kdo tě vodí za nos. Nepřijde mi, že by to byl tentokrát někdo, koho neznáte. A možná si moc dobře uvědomujete jo, jeho nastavení. Tak si jenom na něj dávejte teď větší pozor tenhle týden. Mějte ho víc ve svém hledáčku. Pokud tam nikdo takový není, tak ho tam nehledejte. Podle mě tam nebude. Jo? Tak. To je zlatý kartopád. Co dál? Asi padlýho anděla. David. Pozor na alkohol, na závislosti. Pozor na alkohol, na závislosti. Pozor na nehodu pod vlivem alkoholu. Hvězdní poselství. Ještě u toho Davida mi chodí, u někoho může dojít k uvědomění, že mám s něčím konkrétním problém a přiznávám si to sám před sebou. Jo, alkohol je teď jednoduchá věc, můžou to být nějaké jiné návykové látky. Je to, ten David vlastně je jako kdyby, nevím, proč jsem ho tak rychle strčil do krabičky, abych tam asi neměl očekávání. Ten David je vlastně už energie, že to chci řešit. Ne, že si přeju chtít to řešit. Jo, je to vlastně jako už krok, řeším svou závislost. Ne, že si přeju, abych chtěl. Tak. Tvůj život je požehnáním pro druhé, nehledě na to, co se děje. Dobře, tohle se tady už bylo minulý týden, nebo ne? A anděla hvězdního Avalonu vytáhneme. Nakonec. Nejvíc toho, čeho jsem se bál.
No jo, no tak každý se něčeho bojí. Tak. Havaja, jo? Organizátor, zvěstovatel, předstupeň. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem. Nespěchej, buď pomalý a pevně spojený se zemí padnou. Pečuj ale střídmě, navazuj čele kontakty, změň návyky, co tě zabíjí, tak projdeš koncem jednoho cyklu. Já si počkám, co mi k tomu vlastně přijde. No. Ten Chavajahiel je organizátor. Ten Chavajahiel je zvěstovatel. On je předstupeň, ne vy. Nechte jeho, aby to zorganizoval. Neorganizujte to vy. Vy jenom dýchejte to, co přichází do cesty. Jo, jakoby jakýsi řád, jakýsi pravidla. Nebuďte ti, kteří to organizují. Nebuďte ti, kteří se snaží to vymyslet. Nespěchejte to, udělejte pro sebe, buďte pomalí, ale pevně spojení se zemí. Ano, věnujte tomu pozornost, ale střídmě. Jako nemusíte se rozkrájet pro to, co přichází. Někdo přichází s určitou strukturou, vy si to jako prodýcháte a řeknete si, tak tohle jo, a tohle už ne. A to si sežen někoho jiného. Tak projdeš koncem jednoho cyklu s tím, že máš změnit závyky, co tě zabíjí, jaký ti zabíjí, David, závislosti, cigarety, alkohol, drogy. Domyslete si sami. Máme tam přátelé, máme tam radost, pozor na někoho, kdo by tě mohl trošičku stáhnout dolů. Představujte si křídla, naplňujte je světlem, světlem láskou. A co ještě? Tarot pana Rohlíčka. Když tohle budeme dělat, co z toho pro nás vyplyne? Půjdeme na nějakou cestu. A vytáhne nás to na nějakou cestu. Když tohle budeme dělat, tak se nenecháme vystresovat okolnostmi, ještě chodí. Že vlastně můžu zvolit přístup, nebo zvolíme nejspíš přístup, cesta je cíl. Že se nebudeme honit za výsledkem, který po nás někdo chce, něco chce. My si užijeme celý ten proces, abychom se ho mohli užít, potřebujeme si k tomu udržet tu vibraci. Potřebujeme znát svoji hodnotu a víme, že i tím, co děláme, přinášíme hodnotu. Jsme si vědomi svého volného času, který nám zbývá na naše přátele, kamarády. Vyhýbám se těm, kteří mě strhávají dolů. Doplňuji si energii ze svých křídel a doplňuji do nich svou energii. Takže takhle by to šlo, co říkáte. Tak uvidíme, co se stane. No, řekneme si příští týden. Já si dám kafíčko. A řekl bych, že se půjdu vyležet. Ale asi se mrknu na to, co jste mi napsali do e-mailu. Děkuju všem za korunky, pokud jste mě podpořili právě vy. Moc si toho vážím. Takže asi budu dělat